že První bude kokos a nebo... dětský ubrousky. Kokos nebo dětský ubrousky. 3, 2. Dětský ubrousky. Boj. Ale ty dětský ubrousky nejsou tak hrozný. Jako Ale nejsou je tak tam- hrozný, ale moc mi nechutná. Je tam cítit ta příchuť. No, přesně. Tý vůně Tak teď totiž. jdeme. Cože to je? To je To? brosky. Zvratky nebo broskev. Takže 3, 2, 2, 1. 1. Boj. Mám broské. Káči, tak to vyplivni. Už to vyplývá. Ta broskev je výborná. To je hnusný. Tak to Ale za. ještě pití nepotřebuju. Já jsem měla broskev. O, kačka je dobrá. Tak teď tady to je limetka nebo tráva. Limetka nebo tráva. Ano, Adelka taky natáčí. 2, 1, teď. Tráva. Limetka. Kapče taky natáčí. Musím to sežíkat. A sedíme na posteli. Její. Nemůžeme. Máme Sprite na to, kdyby nám bylo špatně a tady koš na plivání. Z Bedvídkem Koš! A jsou tam ty jelly beans už naplivaný. A teď bude... Tak 3, 2, 1, Ne. teď. To To je je přížrádlo. Přížrádlo nebo čokoládový puding. Já měla. Čokoládový 3, puding. 2, 1, teď. To přížrádlo. Já se bojím. Jo. Fuj! Ale na to už pití potřebuji čokoládový puding. Že je dobrý. Jo. A nebo Ty vám nevychlastej mi to. Já možná čokoládový puding měla, ale mě ani tak čokoláda nechutná. Furt je příjrádlo. To bylo nejhnusnější. Dala si jenom stop, že jo? Jo. To je máslový popcorn nebo zkažený vejce. Nebo zkažený vejce, takže. Ano. 3, 2, Fuj, tam to smrdí. teď. To smrdí. Máte obě dvě. Mňam, máslový popcorn. To nemůže být pravda. Fuj. To je hnusný. Kačka, jak se to směje. Ty jsi měla. Co je horší, zvratky nebo to vajíčko? Vajíčko. No jasně. Fuj. Mňam popcorn. Máslový. Ne, počkejte, Huky, já si musím upravit. Mňam, ale ten není špatný. Jo, ale to není špatný, ty Ale vole. to vajíčko. Tak 3, 2, 1, teď. to je tutti frutti nebo zkažený ponožky. Jo. Fuj, ten koš smrdí. Ukáž? Oj, už takhle. Fuj, moje docela A bude mít dobrý zase, ne? 3, 2, Jo, to jsou ponožky. Ale musíte to zkousnout. A teď mňam. Mňam. Jak to takhle vypadá a to jako hrozně smrdí. Mňam, tutti frutti A jsou tady výborný. zbývá poslední. A to je holub z nosu anebo hruškový džus. Holub v nosu je takovej slanej, takže to Ne, je takovej hořkej, tak já nevím. Jsme u slanej i Gábinky hořkej, já už jsem ho Jsme jedla. u Gábinko. Já to musím Takže- zkousat. Tady vidíte. Já to musím Vypadá zkousat. divně. Tady. Ty mi tam svítíš tím bleskem, ty vole. A je to nějaký tečkovan, takže doufám, Ty že to máš bude- hezký. Já se bojím. Takže más. Ne. Takže je dle z tři. nosu, anebo... Hruškový džus. 3, 2, Moje smrdí. Teď. Počkej, můj nápad. Čukněte si. Fuj, Gábi, nečukej si. To mě nějak voní. Fuj, to je Roztrhni to hnusný. Z tebe nic nic jít Dej není. to Gabče čuchnout. Ne, já už to čuchala, nechci. Ukaž.
Není to? No to nic moc není. Nic Fuj, to není. smrdí. Co? Tam nic Ne, to bude ten sopl. Jo, to smrdí. Jo, to smrdí jako ten Já sopl. se bojím. Je to docela voní. 3, 2, 1, Je na teď. teď. Co to je? Já ne, mě to ne, mám rušku. Jsem to drobec slyšel. A teď by měla sopel z nosu, ne? Tak tady to bylo much. Tady to bylo na půl, humus na půl. Výborný. Jo, jako třeba, kdyby, chtěli jsme mít kokos, ale byly to černý ubrousky. Větší kokos. Takže to asi stačí. Tak.